Jiří Havelka nejen, žije je divadelním režisérem, který režíruje v kamenných divadlech a pohybuje se i na nezávislé scéně, ale je také pedagogem. Osm let vedl katedru alternativního a loutkového divadla na Pražské damu a letos si také jako režisér vyzkoušel filmové řemeslo. Má za sebou bohaté herecké zkušenosti, mimo jiné i v souboru Vostopět, se kterým dnes vystoupí na festivalu Letní letná v rámci Open Air programu a to ve standardním kabaretu. Tvorba této divadelní skupiny se těší velkému zájmu diváků už hodně dlouho. Připomeňme, že divadlo Vostopět vzniklo v roce 1996 z iniciativy Ondřeje Cihláře, Davida Kašpara a Petra Prokopa. A teprve na Damu se k této trojici připojil Jiří Havelka a Tomáš řábek a později i Ondřej Bauer. Když už byla zmínka o standardním kabaretu, tak to je zcela otevřený divadelně hudební improvizační večer, během kterého se může stát cokoliv. Tento formát se stal doslova kultovním. Já si ho ještě pamatuju jako studentka divadelní vědy, kdy jsem objížděla různé divadelní festivaly a před deseti lety bych řekla, že to musí být určitě generační záležitost, ale Jiří, vaše tvorba a to dílo samotné dokazuje, že to nestárne. Jak udržuje Vostopětka tento formát svěží? No, Pravda je, že jsme z toho vlastně taky někdy sami zaskočení, že zrovna na té letní letní je ta stráň posetá opravdu velkým množstvím lidí. Popravdě řečeno moc nevím, nějak úplně nemáme žádnou jako programovou marketingovou strategii, jak rozšiřovat diváckou obec. Z mýho pohledu je to proto, že ta skupina jakož pořád nějak žije vevnitř, že to naše, ta naše jako spolutvorba je pořád založená na tom jako společném trávení času hodně moc i přes roky o prázdninách a že teda je tam furt nějaký důvod být spolu a ten se většinou v tom kabaretu projeví, že to je takový zvláštní tvar, který opravdu jako do něj prosakují nálady z toho dne, co se stalo, v jaký jsme jako, co, kde jsme byli dohromady, nebyli, jak dlouho jsme předtím třeba byli spolu nebo se neviděli, tak to všechno v tomhle otevřeném improvizačním tvaru je potom cejtit. A pak myslím, že druhý důvod asi bude, že jsme v jednu chvíli začali rozšiřovat to, to, to programové portfolio, bych řekl, na uh, inscenace, které nejsou čistě generační, nejsou třeba ani čistě autorský, nejsme v nich jenom my, ale začalo, uh, začali jsme prostě spolupracovat s více subjektama a i s lidma z, z český nezávislý divadelní scény a tím pádem se třeba zase nabalili jako nějaký další diváci. Když se vrátím k tématu improvizace, kolektivní improvizace, lze se udržovat v improvizační kondici nebo je to podmínkou pro tento typ divadla? No tak jako pedagog ti určitě řeknu, že jo, <laughs> že, že, by, že by se mělo a, a ta známá floskule, že herec by měl trénovat úplně stejně jako klarnetista, ta jako platná nějak je, jo. Respektive cítím to úplně na sobě, když když vynechám jich x, my to hrajeme třeba v prázdninách víckrát, když jsou festivaly, ale i když teď už taky ne a potom přes rok třeba jednu, dvakrát za měsíc a když člověk má jako dlouhou pauzu, je to v něčem těžší a víc se třeba uchyluje k nějakým osvědčeným metodám, což nikdy tomu té improvizaci úplně nepři, ne, nepřinese nic dobrého. A, takže by jako měl, my jsme už ale hodně zlenivělá skupina, myslím, že to děláme málo a nedostatečně. V jaké kondici se cítíš dnes pro dnešní večer? A, úplně fantastický ne, <laughs> ale ono se to snad nějak, myslím vždycky předtím, to jsme si dali jako pravidlo, že minimálně hodinu předtím jsme jako dohromady bez rušivých vlivů v nížku, říkáme tomu, že si musíme svatě sednout, aby jsme tam trošku toho Grotovskýho dostali. Tak dneska uvidíme, jak si svatě sedne. a teďka třeba úplně v, jako v, v bujarý náladě na improvizaci nejsem. Byly i momenty v divadle Vostopět, kdy jste chtěli s improvizací skončit? Určitě jo, a buď jednotlivci, anebo i skupinově. Určitě jo, protože to je samozřejmě jako naprosto nemilosrdný s těma divánkama, takže byly i nějaký velký rozepře, že třeba proběhl kabaret, kdy diváci se hodně bavili a potom my jdeme takzvaně do šatny a tam se spustí jako vyčítání, urážení, jako reflektování toho, ne urážení, ne, ale reflektování toho, co proběhlo a ono je to složitý. Čím víc je těch lidí pro kolektivní improvizaci, tím těžší. My to hrajeme ve dvou, což je velmi složitý, pak ve třech, což je dobrý, ve čtyřech je to dobrý a když nás je všech pět, tak je to opravdu na to vzájemné naslouchání už hodně náročný. A často my máme ten pocit z toho kabaretu úplně jiný než lidi, a to ještě každý nějak jinak. Jo. Takže třeba se i lidi baví, a já najednou jsem jako se dostanu bohužel z toho pryč, jsem zvenku a přijde mi to hrozně nějaký banální, co se tam děje bez situací, bez postav, a že jdeme na nějakou jako první dobrou slovního humoru. A pak se jako těžko vrací, no. že při tom kabaretu je nutné se jako neodpojit, takže jsme si i trošku zakázali takový ty jako okamžitý reflexe po tom kabaretu. Když teď na chvíli odhlédneme od divadla 105, ráda bych ale u principu kolektivní improvizace zůstala, protože to je metoda, která je tobě jako divadelnímu režisérovi blízká. Proč? Co ti dává? Co ti umožňuje? He, nějak to, samozřejmě určitě myslím, že na to má vliv, že jsem studoval u Jana Šmida z Ypsilonky, velmi podstatný i když jsem třeba už tu Y nezažil úplně v těch věcech, které vznikaly jako čistě kolektivní improvizací, ale vždycky tam ten prvek přítomný je a velmi zásadně princip hry, náhoda, spoluúčast všech zúčastněných jako herců na tom. A čím jsem tak starší, myslím, že, že to je opravdu, že tě to udržuje v takový nějaký jako, že, že ti furt jako pulzuje krev, že seš furt trošku na jehlách, že vlastně a dělám cokoliv, když je to jako v repertoárových divadlech nebo to s ostopětkou, tak člověk má nějaký záměr, proč to dělá, co to dělá. A tu cestu, kterou prochází při tom zkoušení, ho dovede někam úplně jinam. A to se málo kde jinde stane, málo kde jinde na to máš ty možnosti a málo který jiným médium to tím umožňuje, protože všechno prochází nějakým schvalováním, musí se odezdávat scénáře a tak. A tady to divadlo i v těch, jako, což je pro mě úplně neuvěřitelný, v jako velkých institucích typu Národní divadlo v Čechách na Slovensku, dovoluje to, že já přinesu pár stránek, nějaký nápad a jako během toho vstupujem s těma hercema do obrovského rizika. myslím, že tenhle jako vstup do toho rizika je vlastně ten nějak primární důvod, proč mě to zajímá, že to není nějaká chuť jako být odlišný proti interpretačnímu divadlu, ale že vlastně jako mě to samotného překvapuje. Vede to samozřejmě k obrovským krizím, jako náročným momentum, kdy nemáš nic, kdy se to rozpadá a je to v takovéhle instituci a ty bys měl odevzat scenografii dávno předtím a ona se mění do poslední chvíle. Ale vlastně za to dobrodružství mi to nějak pořád stojí. Já jsem ráda, že jsi zmínil Studio Y, protože ohledneme-li se zpět na začátek tvé profesní dráhy, můžeme zmínit i slavnou trilogii Tři story, do které patřily inscenace drama v kostce, nic nás nezastaví a 12.3 a není mi smutno a s tím tedy souvisí tvá léta strávená ve studiu Studia Y. Co pro tebe, jakožto čerstvého absolventa Damu znamenalo tvořit na scéně, která měla zásadní vliv na formování české divadelní kultury? No bylo to jako určitě stěžejní z mnoha důvodů. Těch stěžejních momentů tam proběhlo už víc třeba na střední škole, ale to, že aniž jsem teda viděl, že se hlásím do ateliéru k zakladateli Studia Y Janu Šmidovi, tak bylo samozřejmě rozhodující a to z jednoho důvodu, který se v té době nezdál tak podstatný, ale z dnešního pohledu, jako toho pedagoga, to vidím zásadní, že skutečně jsme vpluli do toho provozu divadla, kdy Ypsilonka měla dva sály, ten velký, kde hrál velký soubor a, a, a byly to hodně navštěvované věci. A řekněme, ta druhá scéna, studio studia, trochu experimentálnější. A vlastně Janš mi to takhle dělal pravidelně, že ty, že ten svůj ročník co nejdřív se snažil tam uplatnit a aby tam dělal svoje věci. A tam jsem začal dělat tu první 12.3. A, a není mi smutno tu první autorskou hru s vlastním ročníkem a tam poprvé jsem nějak se vlastně dotkl tady toho způsobu práce v profesionálních podmínkách, že jsme měli nějaký zázemí, byl určený čas zkoušek a tak a a, ten ohlas byl poměrně velký, takže nás to vedlo k té další řadě těch autorských, řekněme, generačních nějakých výpovědí, až jsme si na uvědomili, že vlastně to, co jsme tam za těch 5-6 let udělali, dává nějaký smysl od začátku do konce v té skupině, která byla tvořená mým ročníkem. Mohl se právě na této scéně svobodně věnovat metodě improvizace, kolektivní improvizace, jakožto cestě k finálnímu scénickému tvaru? Určitě jo, určitě tam jako byl ten prostor. Myslím, že to bylo jako i vzájemně výhodné, protože to samozřejmě jako ta, potom mělo, mělo to provoz na těch dvou scénách a, a chodili na to lidi ale ty, jo, ty, podmínky byly skvělý, prostě to zázemí bylo, bylo neuvěřitelné. Nebylo to jako dokonalý, bylo to právě jako pěkný, myslím, dokonalý v té, jako že by to bylo nějaký nový, nový, divadlo nebo v nějaký sterilitě a že to fakt jako dechal hrozně ten prostor tehdy, ty malý scény. My se tady hodně bavíme o improvizaci, ale nerada bych, aby to vypadalo, že je to jediné, co tě v divadle zajímá. Divadelní kritici, teoretici se tě často snaží zaškatulkovat, vsadit do nějakého divadelního rámce, nicméně ty to moc rád nemáš, osobně se tomu bráníš. Tudíž Často padají zařazení jako divadlo improvizace, ano, to už jsme zmínili, ale také Jiří Havelka, jakožto režisér dokumentárního divadla nebo režisér politického divadla. Daří se ti stále dnes vzdorovat těmto škatulkovacím tendencím? Ale jako neboju s tím a zároveň, když jsme spolu naposledy mluvili třeba že na festivalu Flora, divadě Folomouci, tak, tak jsme na to taky narazili, že samozřejmě, že tvůrce má problém se s těma nálepkama nějak vyrovnávat a zároveň jako z té teoretické roviny to naprosto chápu a vlastně i na té škole se snažíme jako ty termíny, řekněme, nějak čistit a třeba jako brát si něco z té divadelní teorie, protože to jsou úplně dva jiný jako dvě jiný metodologie a hlavně dvě jiné jako názvosloví pro tu divadelní praxi, kdy my tak jako ohejbáme ty termíny, jak se nám hodí vlastně improvizace, devising, interaktivní divadlo, taková nesmyslná tautologie vlastně a tyhle všechny termíny jako se snažíme trochu čistit na té katedře, takže já to vnímám taky z těch obou stran a nějak si jako nedělám těžkou hlavu z toho, protože asi každý ti řekne, že jasně politický divadlo to neexistuje taková jako úzká a kolonka, ty přesahy tam vždycky jsou. Tam spíš u ty improvizace do dneška jako mám problém vysvětlit, že to neznamená, že jako se, si děláme jako cokoliv na té zkoušce, nebo to neznamená jenom to, co děláme s tou vostopětkou, že prostě si nic neřekneme a jdeme na jeviště před lidi. Ale to je v úplném základu jako toho divadelního myšlení. Jo. Tento přistoupení na tu nejistotu, tu, to dání volnému prostoru náhodě při zkoušce. Tam někde je ten klíč, ale to vlastně neznamená, že není jako připravená zkouška nebo že nevede někam. Ale vlastně je to neustálá ochota přistoupit na změnu té struktury, kterou mám v hlavě na základě nějakého detailu, který se stane na zkoušce. Mm -hmm. To je metoda, kterou uplatňuješ třeba i při zkoušení v kamenných divadlech, jako je Davidské divadlo, divadlo na Zábradlí všude tam si už režíroval, ale také v Brněckém divadle nebo v divadle Drak v Hradci Králové. Zkoušíš rád s novými soubory, anebo rád se trváváš s těmi kterých víš, že ta spolupráce funguje? Obojí má svý jako velký plusy a minusy pro mě. Opakovaná spolupráce s, s tím stejným souborem, jako třeba Divické divadlo mi napadá, nebo Hádivadlo. divadlo, Zábr, v Vících, jako bude, tak, tak samozřejmě poskytuje nějakou oporu v tom, že člověk už zná ty lidi a a pro mě v tom zkušebním procesu skoro tu první třetinu nejli víc zabere to vzájemné seznamování, kde já nemám jako počet rolí, nemám jejich velikost, jestli je to velká malá role, nemám na začátku nic a potřebu se jako poznat s těma lidma. Někdy se to snažím v těch velkých institucích, kde fakt ten čas je jako krátký, tak se, se jako tam dostat dřív a třeba dělat nějaký třídenní setkání jako předtím. Protože teprve na, tom, na základě toho vzájemného setkání já jsem vůbec schopen začít jako generovat nějakou, nějaký koncept, který potom z toho může vzniknout. A tak to, tohle to ulehčuje. Na druhou stranu, když děláš někde poprvé, tak opravdu ten náraz často je velmi jako intenzivní, silný a úplně tě vyhodí z té tvý zajetý koleje, což je vlastně v tom divadle, myslím, hodně žádoucí, jo. že člověk v tomto věku opravdu kornatí velmi rychle a tohle ho udržuje nějak, nějaký živosti. Jiří Havelka, režisér, je hostem pořadu vizitka Českého rozhlasu Vltava. Jiří, mě by zajímalo, je to ona zmiňovaná hravost, která tě na kapele Midi lidi baví? No určitě, plus, plus, přátelství vlastně, protože my, jsme, my se známe s tou kapelou i o 105 midi lidi a ještě předtím dokonce, než midi lidi byli, tak Petr Marek se mnou dělal třeba hudbu a dokonce hrál v jedné z, z těch věcí v Ypsilonce, protože já jsem tehdy ho znal jako muzikanta Králíčka, což bylo neuvěřitelné, to se ke mně dostalo takovým nějak zajímavým způsobem a z toho jsem byl tak hotový. To byla deska, kterou Petr nahrával ve svých, nevím, vlastně 15, 16, možná méně letech, na otočený sluchátka píchnutý do mikrofonového vstupu někde u sebe doma a tak jsem si troufnul ho oslovit a on řekl, že rád a dělal potom hudbu tady k tomu, nic nás nezastaví a dokonce v tom i hrál, takže to mám takhle spojený hodně jako intenzivně a tato písnička, to si úplně pamatuju, když jsem ji poprvé slyšel, že mi přišla až jako, že, že tu hravost teda povyšuje daleko někam výš, povyšuje výš, ale že to, že to jako dostává nějaký nový rozměry úplně. Jasně, tě na hravost téma hry ptám záměrně, protože v tom případě mi přijde příznačné. Mnohokrát i z tvých úst zaznělo, že máš rád divadlo právě pro jeho umělost, pro vymezený fikční rámec a pro hru samotnou. Tedy, jestli bys mohl vysvětlit, jak hru ve vztahu k divadlu vnímáš. Je to poměrně složitý problém a, a veškeré diplomky a, a dizertačky vlastně se do jisté míry musí na divadelní fakultě dotknout hry jako takový. Jo. Protože je to prostě e, fenomen, který dalece přesahuje e, jenom umění. Jo. Je tam nějak vklíčený, si myslím, do jako samotné bytosti homo sapiens. Ale o tom asi nechce mluvit tady z toho jako příliš širokého pohledu. A je to jako bez toho to vlastně nejde, mám pocit, že to je nějaký jako základní komunikační kód a to divadlo je komunikace a když jako prvek hry tam vlastně není obsažený, tak se to stává jenom nějakou demonstrací zjeviště, nebo nějakou prezentací nápadů nebo herectví, ale je to jako přehlídka. A to jsou všechno tyhle ty termíny, co říkám, demonstrace, prezentace, přehlídka, jsou vlastně jako pasivně přijímaný. A ta hra způsobí to, že ty si to chceš hrát. A ty teda chceš být toho účasten. A vůbec samozřejmě nemluvíme o nějakém vstupu na jevišti nebo být, být, jako tam fyzicky nějak přítomen, ale je to prostě vždycky nějaká nabídka, nějakých pravidel pro dnešní večera je přijímám a chci si je hrát, tak v tom hodně, jako hodně zjednodušeným a zkresleným momentu se to opravdu dá přiblížit i dětský hře, kterou jsme všichni si prošli prostě kravavým kolenem nebo, nebo jako na, na, na babu, jako cokoliv, co tě napadne, tak opravdu tam někde ten základní jako moment, je pořád stejný. A když to tam není, tak já to jako hrozně cítím jako divák. Pro mě je to prostě zavřená věc, která právě neumožňuje ten princip hry a hravosti. To mě ještě napadá ve vztahu k tvé pedagogické praxi. Jestli musíš studenty znovu učit si hrát nebo vnímat princip hry, pochopit princip hry, když přijdou na katedru alternativního a loutkového divadla. Protože když já pak vidím jejich třeba klauzury nebo absolventské inscenace, tak princip hraní vnímám dosti silně. Vlastně, jo, když jsem měl ten první svůj hradský ročník, tak tam jsme opravdu půl roku si hráli dětské hry a snažili se nějak rozebírat i tady z těch jako ludolugů, Kalo a, a podobně, který prostě snažili jsme se dělit na ten Ilinx, uh, že jo, uh, Agon, Alea a, a Mimikry, Mime, no, která vede k Mimizis. Prostě jsme si dělali jako tuhle typologii na základě ale vlastně jako dětské hry a v něčem máš pravdu, že jako vrátit se. Být přijatý na uměleckou školu znamená trošku pro tvoji psychiku jako mít status umělce. A vlastně v, vrátit se k nějaký základní najivitě úplně jako dětský je s jedním jako klíčových momentů si myslím toho prvního ročníku. A takhle to trošku zní, že jako to má být hravý ve smyslu prostě juchajda a, a, a jako nezávazný a nevážný, ale to, to, to tak není jako ta jako hra pro mě není opak nevážná. Hra je, hra je jako bytostný princip prostě na, na, našeho pobývání tady na tom světě. Teď jsme měli nedávno sympozium na Kalt, kde jsme se snažili právě v těch termínech trošku vyznat, protože se neustále, jak si řekla, některé ty nálepky dokumentární, politické, tak, tak je tady to slovíčko autenticita, autentické, který se posledních 10-15 let dostalo velmi jako frekventovaně do diskurzu kolem divadla. A Alice Koubová, která tam s náma byla, tak jako vlastně říkala velmi zajímavý příspěvek. Já jsem říkal, že mi to přijde, že se musí to slovo autentické jako něčím nahradit, že vlastně tak neznamená nic a všechno podobně jako slovíčko alternativní a že to neznamená nehrát a často ty naši herci, studenti jsou zmatený hodně mezi tím jako být za postavu, být sám za sebe. Naši režiséři na kaldu nechtějí, aby byli v postavách, co teda vlastně má ten herec dělat. A došli jsme k tomu, že tam opravdu někde úplně v základu je, že to autentický já člověka je hrající si já, jo? homo ludens. A, a vlastně být jako autenticky tady v té hře je asi to jako nejzákladnější. Nepropadnout spektáklů, ale přitom si zachovat hravost. Ke hře se možná ještě dnes ve vizitce vrátíme, teď bych ale navázala jiné téma. A to je téma kliše. Jsou nějaké režijní postupy nebo právě kliše, které naprosto nemůžeš v divadle vystát? No budou určitě, já myslím, že každý máme jako sadu jen. kliše, který jednak sami uplatňujeme a který jednak vnímáme. A ono, já to vám trochu, já se totiž, já to už taky občas říkám a tak se z toho taky vždycky jsem takový zvatený, ale ono opravdu pro mě to slovo, že jsem režisér, to nějak jako právě zužuje na tu, na tu část té orchestrace těch jednotlivých divadelních složek. Jo? A ta pro mě přichází v posledním závěru, v posledních jako deseti dnech toho, co dělám. A je to pro mě ta, tak trošku nejméně jako zábavná, protože vím, že to nějak musí se udržet, že se to má nějak replízovat, Ale pro mě jsou podstatní celý to předtím, čemu říkám, opravdu spíš autor nebo autorský přístup, co je seznamování s těma lidma, hledání těch jako styčných ploch, ohledávání nějakého tématu a hlavně hledání nějakého zajímavého originálního divadelního jazyka, který diváky vtáhne do té hry naší. A tenhle ten postup, on do jisté míry je takový jako, že, že, ti tak samočistí ty kliše, které všechny máme, protože ty seš nucen podstupovat svoje jako názory, svoje vidění světa, svoji poetiku osobní furt s někým dalším a furt v tom tak nějak klavírovat a ono ti to jako zajímavě reflektuje vlastně tvoje vlastní vnímání a v tomhle tom doufám, že se jako těm kliše daří vlastně vyhnout a že na konci úplně nějaký tam jako nemůže vůbec tím sítem projít. Jo. Ale samozřejmě se mílim a určitě ti spousta lidí řekne, že opakuju podobný princip. Jo. Ale je to zajímavá věc pro mě jako kliše vlastně znamená, že, že zatím cítím tu neochotu vůbec vstoupit do jako nějakých neprobádaných vod. Což není tvůj případ, protože naopak ty ty neprobádané vody máš rád. Rád riskuješ, to už tady dnes padlo. No, a taky ne nějak programově, ale já nějak mám opravdu osobní problém s tím třeba použít úplně stejný princip jako znova, že mi to přijde nějak trošku podvoty na sobě samotným. No. Vzpomeňme na tvé inscenace z posledních let, třeba činoherní elity uvedené ve Slovenském národním divadle a nominované na ceny dosky za inscenaci roku 2017, také dokumentární divadlo Experiment Myší ráj v Pražském národním divadle, nebo třeba participační performance, jako bylo druhé město. Ale ráda změním i tvou inscenaci, na které si spolupracoval s souborem Vertedance a to byly korekce nebo inscenace novocirkusového souboru Play, čili ty si vyzkoušel spoustu forem, žánrů. Je ještě nějaká oblast performativního umění, do které by si rád jako režisér pronikl? Um, ne nemám nějak, nějakou takovou vidinu, že, že bych jako chtěl něčeho úplně dosáhnout a oslovit nějakou konkrétní skupinu lidí. Nějak se to děje tak samo přirozeně. Já si jako, já mám rád ten moment, kdy si v hlavě nosím nápady a přijde nějaká nabídka od někud, bych to nečekal a zjistím, že z té jako databáze věcí, co tam mám, začnu o něčem povídat toho člověka, to začne hodně zajímat a propojí se něco, co by mě nenapadlo, jako že Melia se vznikne v draku, nebo že vlastně dojdeme ke korekci tady s tím principem prostě těch, jako který se měl na jinou kouzelnickou, kouzelnický představní v hlavě a tak, že se jako potom ty věci tak propojou, ale, ale vlastně bych chtěl se některým věcem spíš vrátit, třeba zrovna k tomu loutkovému divadlu. Máš přímo i něco konkrétního v hlavě, co tě zajímá a baví, co bys vyzkoušel, možná i nějaká nová technologická metoda? Hele, mám vlastně, ne, má, mám takový téma dlouho, který jsem rozpracovával nějak, spíš píšu takový všechno, jsou to takový jako trochu filmový scénáře, jsou to spíš takové jako popisy v obrazu, že se tomu nedá nazvat, že si píšu jako divadelní scénáře, ale a ty pak tak hledají uplatnění a jeden z nich vlastně dlouho přemýšlím, že ideální forma pro ně je vlastně loutkový divadlo, kdy jako herec je prostě svázaný s hmotou na jevišti. A úplně originální, jako asi formaloutková to nebude, tam už taky v této oblasti bylo vyzkoušeno letos, ale jako, jako zajímalo by mě to. No. Tak tady se bavíme o tom, co by tě zajímalo, co by z rád vyzkoušel a je něco, formát, žánr, do kterého by ses nikdy nepustil? Napadá mě, že jsi ještě nerežíroval třeba operu, pokud se teda nepletu. No, nerežíroval, no. to by mě zrovna zajímalo, vidíš. Aha, vidíš, vlastně, tak, tak. <laughs> myslím, že zrovna ne. <laughs> Takže není asi nic, čemu by ses úplně vyhýbal Nějak jako a priori ne, asi jako pro mě vždycky je zásadní, jak na sebe působíme nějak s těma lidma třeba, co mi to nabídnou v těch prvních fázích, že si tam cítím, že, že jako to nějak půjde, nebo že tu cestu půjdeme společně, přemýšlím asi, jako tak samozřejmě jsou věci, které odmítám, těch, ty, ty jako jsou, ty existují z, z různých sfér, ale jsou, než, než jako formálně způsobený, tak jsou určitě způsobený tím, že tam nevidím, jako co bych tomu mohl přinést, nebo jak bych se tam mohl realizovat. Jaký máš třeba vztah k tomu, když ti někdo nabídne, aby režíroval přesně daný dramatický text, ať už třeba klasický, anebo současný? Jež, já byl nadšený, mě by se tak ulevilo, <laughs> že mám jednou honorář za režii, jako na už hotovém textu. To bych byl nadšený. Dokonce teďka zase budu zkoušet jako v Bratislavském národním divadle a, a tam jsem žádal úplně, aby to byl nějaký pravidelný text, ke kterému přistoupíme nějak autorsky. A zase to nějak z těch diskuzí vyšlo, že, že půjdeme od nuly. Tady zmiňuješ Slovenské národní divadlo, režíruješ také na scéně. Pražského národního divadla, tedy na nové scéně, kde si v roce 2016 uvedl inscenaci Miší ráj. V loňském roce to byl Plukovník Švec. Je pro tebe jako režiséra režírovat v Národním divadle výjimečnou příležitostí mít tady tu možnost nebo naopak je to jako režírovat v jakémkoliv jiném divadle? Mm, je to jiný ale zároveň zase tím, že tam ve vedení, řekněme, je jako generačně zpřízněná skupina lidí, Dan Špinare a jeho dramaturgický tým, čili lidi, kteří se jako potkáváme a, a mluvíme o divadle, a tak, tak nemám pocit žádný jako cizoty, naopak, jako, že člověk zapadne do něčeho úplně přirozeně a to včetně všech těch herců, kteří tam jsou, se kterými jsem zatím teda mohl spolupracovat. Uh, ale zajímavé je, že mě se hodně líbí, co, jako nějak ten směr, který tam rozjíždí všechny ty ND talks a ty rozhovory, který vlastně to slovíčko národní tak jako obzkoumává a snaží se zjistit, co to vlastně dneska má znamenat. Takže myslím si, že jako nějakou, nějaký výjimečný postavení národní divadlo jako takový má v rámci České republiky určitě. Myslíš si, že národní divadlo má být i jakýmsi takovým tím, tím symbolickým, tou symbolickou institucí, takovým tím hodnotovým pevným bodem v tom kontextu českého divadla? No hodnotovým pevným bodem tak, že bych to asi úplně nepodepsal, ale že spíš bych řekl, že to je instituce, která má historii, má prostředky v současnosti na to skutečně se jako věnovat nějakým tématům, který prostě by neuspěli, řekněme, v menších divadlech, nebo by to pro ně bylo hodně složitý, že, že si můžou dovolit pejt hodně společenský, hodně apelativní, hodně kritický a skutečně jako zjišťovat, což je hrozně složitý, protože naopak ta historie generuje spíš, ta tradice Národního divadla generuje diváky, kteří chtějí vidět klasiku, řekněme klasicky, ale právě ten rozpor mezi tím, myslím, je hrozně zajímavý. To napětí, který tam vzniká při rozdělení těch scén, jak teďka oni mají, funkčně si myslím, tak jako výjimečný je v tom, že jako pořád se to jmenuje Národní divadlo a, to Národní v rámci Evropské unie se muselo jako výrazně proměnit. Celá tady ta jako emancipační snaha o vlastní suverenitu je vlastně trochu vyprázdněná dneska a v tomhle myslím, že to je jako velký úkol té instituce. My už se tady dotýkáme významu a postavení Národního divadla, tedy konkrétní scény, kdybych se zeptala obecně, co si myslíš, že by měla být funkce divadla v dnešní společnosti, tedy v kontextu současnosti. A ptám se záměrně proto, že si nemůžeme nevšimnout, co se děje v okolních státech už jen střední Evropy, potlačování tvůrčí svobody. Tudíž by mě zajímalo, jestli si myslíš, že divadlo má pořád pevné postavení ve společnosti a že právě může být, nechci říct určovatelem, ale minimálně připomínatelem těch hodnot. Já myslím, že to, že to má a že se to děje hodně. Že ta zároveň to jako potlačování tvůrčí svobody zatím nedosáhlo žádných jako obludných rozměrů u nás, řekněme zatím, zaplať pámbu. Zároveň si myslím, že divadlo prostě přežije jako vždycky, protože skutečně jako nepotřebuje příliš technologického zázemí a nepotřebuje vlastně ani tolik finančního zázemí, potřebuje prostě lidi. Čili jako čím větší ten tlak bude, tím možná jako menší divadla budou a budou přežívat v nějakých jako víc třeba undergroundových podmínkách, ale to tady nějak jako osnuju nějakou vizi, která se jako nenaplní v nejbližších letech snad, doufejme, ale jako tu funkci určitě mít má a myslím, že to divadlo se jako velmi flexibilně přizpůsobuje jako té době, respektive bere si ji jako natahuje si ji do sebe a to skrz ty diváky, kteří tam prostě musí ten večer přijít. Jo. Ten, nikdy toho, toho politického nánosu, toho, toho divadla jako fórum, vlastně se toho nedá zbavit. Jo. Ani, ani opravdu v úplně tradiční činohře je to vždycky setkání těch lidí a ono ti to jako nedovolí nebejt společenský vlastně. A v tom, v tom, ta jedinečnost toho divadla bude stoupat spíš. To je ale taky zásadní otázka. Pocituješ ty jako tvůrce zodpovědný za své dílo, kterým se často vyjadřuješ k palčivým a někdy i kontroverzním tématům zodpovědnost. V jednom rozhovoru s tebou jsem se dočetla, že si spíš varoval před tím, že dnes si každý může říkat, co chce, komu chce a jak chce, tudíž předpokládám, že divadlo, které je taky komunikačním médiem, to klade v divadle právě na tvůrce určité, určité nároky, zodpovědnost. Jo, tak se jako z odpovědnosti nezbavuju a jsem schopen si myslím všecko obhájit, ale vlastně jako v debatě potom, jako když v jakýmkoliv osobním kontaktu hrozně vstupím do rozhovoru, jak vidíš třeba s tebou, všechny v ostatní zprostředkování už jsou mi trochu jako vzdálenější, nějaký hájení názoru na, na sociálních sítích, nebo tak jako není úplně, nějak jsem zatím nepřišel vlastně jak na to. A pro mě to, to divadlo jako ideální v tomhle jako médium, protože e, vlastně je na té debatě nebo na té schopnosti dialogu postavený. Prostě tam teče nějaká komunikace z jeviště do hlediště v různých podobách. Ale jo, jasně, vnesu za to plnou zodpovědnost. Nicméně já ty témata nějak opravdu nevymýšlím, že si řeknu, co je tady teďka za kontroverzi, co by mohlo nalákat jako nějaký diváky do divadla. Všechno se to jako děje v nějak úplně přirozeně. Prostě v mě divadlo, mám v hlavě ten nápad, domluvíme se a ve výsledku chci, aby tam jako přišlo co nejvíc lidí a co nejvíc lidí byli vtažený do týmy hry. A třeba to s nimi něco udělalo. Tam jako jiná vyšší cíl nemůže být ani. To byla skladba Andulka hudebního kolektivu Zvíře jménem Podzim. Tato kapela v roce 2017 vydala eponymní album u Indies Scope, ze kterého je právě tato skladba. Klip k této písni s pochmurně éterickou atmosférou vznikl v kulisách imerzivního projektu divadelní skupiny Pomezí, což je soubor vzešlý z absolventů Damu i z katedry alternativního a loutkového divadla. Jiří, ty jsi absolventem této katedry a od roku 2011 až do letoška si ji také vedl. Co tě v roce 2011 motivovalo přihlásit? sice do výběrového řízení a po osmi letech zase motivovalo odejít z této katedry. Tak hodně mě motivoval tehdy Josef Krofta, současný tehdy vedoucí, včetně Milana Klímy a dalších profesorů, který, když to řeknu takhle bez obalu, mi řekli, že by to nebylo špatné, abych se hlásil. mě to přišlo mimo, ale už jsem tam učil, už jsem měl otevřený ten herecký ročník, který je dneska divadlo za 5.12. A vlastně... Si pamatuju, že Josef Crofta tehdy říkal, Podívej, jak je potřebuješ nějaký zázemí, ono tě to trošku sklidní, tady nějak trochu zakořeníš a přitom si budeš moct dělat nějaké svoje věci dál. A vlastně měl úplně pravdu, dneska mu dávám zapravu, fakt to pro mě jako byla velká nějaká kotva životní, kdy se člověk soustředí na jednu věc a prostě je to nějaká každodenní práce, která navazuje a navíc člověk jako ty změny vidí, že jo? To, to divadlo pomí, prostě skončí s představením, ale tady se nějak něco snaží člověk změnit a ono opravdu sice třeba pár let to trvá, nabírají se noví studenti a to přechodové období bývá jako často dlouhý, teď zrovna jedno takový je, a protože jsme nějak nastavili nově ten magisterský stupeň hodně, a pořád to ohledáváme, a, ale zároveň jako ten kolektiv pedagogů, který se tam utvořil během těch let, ten způsob výuky, způsob toho života na té katedře, to pro mě bylo jako obrovsky uh, důležitý a nějak úplně zásadní. A zároveň cítím, že už se mi jako těch nových nápadů na to, co s tím dělá dál, vlastně nedostává a že ty, ty výběrové řízení jsou proto, aby to prostě nějak fluktuovalo. A Tadle ta katedra s tímto prapodivným názvem alternativního a loutkového divadla vlastně musí stát na nějaký trochu permanentní změně. Jo? Ona pořád musí ohledávat ten prostor kolem toho tradičního divadla a ten se mění a je takový jako fluidní. A myslím, že je dobře, že to jako je vidět i na prostě pozici vedoucího ročníku. Sám si to řekl, katedra, prapodivný katedra. název, katedra alternativního a loutkového divadla. Jak bys vymezil její postavení ve vztahu třeba ke katedře činoherního divadla? No, bylo na to x sympozí, x článků a i x rozhovorů tady v rozhlase. To je, myslím, správně. Je to určitý až jako evropský a možná i světový unikum, že existuje divadelní fakulta, vlastně jako univerzitní studium pro umělecký obor divadlo, který má dvě silné katedry, z nichž jedna je víc interpretační a jedna. Ne, a jedna víc činoherní a jedna ne, čili je tam ten jeden jako poměrně stabilní prvek, protože v našem historickém kontextu to, to, to činoherní divadlo je docela jako definovatelný, je na nějakých principech, které jsou jasný a, a, je to dobře a okolo toho se pořád tak něco hýbe, odráží se a nemusí to být nutně v opozici, ale taky to opoziční může být a může to být jako undergroundový, může to být to všechno, co to slovíčko alternativní se vlastně snaží zhrnovat, ale zároveň neznamená nic a musí se pořád nově definovat. A to je docela dobrý, protože to znamená, že tam jsou nějaký jedna jako pevnější bod a jeden takový kvasivej, který může mít propady, ale i jako vítězství. Ty katedrou alternativního a loutkového divadla nyní opouštíš jako vedoucí, nicméně zůstaneš tam přítomen třeba jako pedagog? Jo, tak já jsem otevřel nový teďka režijní ročník, když mi dojel ten předchozí a chtěl bych tam určitě zůstat, nedokážu si představit úplně to jako střihnout vlastně i, i vůči tomu kolektivu pedagogů. Tak a my se teď trochu odkloníme od katedry alternativního a loutkového divadla, protože máme dotaz od posluchače Davida Šutery z Majetína, který se Jiřího Havelky ptá, co říkáte na neustálé politické okopávání kultury a samozřejmě i současný obrovský zájem nekulturních politiků o kulturu. No tak na to se nedá říct nic moc jako nebanálního, dobře to není z mýho pohledu. To ministerstvo kultury, jak často slyšíme, opravdu je jako popelkou, která dochází jako poslední na přetřes a vlastně spíš se stává nějakým nástrojem vyrovnávání nějakých koaličních dohod a jako myslím, že to je obrovská škoda, protože pro jako republiku našich rozměrů, naší velikosti a s naší historií by vlastně ministerstvo kultury mohlo být jednou z těch silových ministerstv a mít poměrně velký vliv na, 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 v Evropě i ve světě jo, při posílení českých kulturních center a tak. Může to být jeden z těch nejzajímavějších vývozních artiklů, což jsem teda slyšel ministra Zaurálka, nově jmenovaného, vlastně takovýhle proslov hned v úvodu mít, tak uvidíme. Ty jsi zmínil zahraničí, ty sám si režíroval, působil jako režisér v zahraničí. Vzpomínám si na Kanadu, také Finsko. E, mohl bys, nebo mohl, nebo měl si tam nějaký pozitivní, řekněme, zážitek nebo zkušenost právě s vnímáním kultury a divadla právě na těchto místech? A, no tak určitě, jo, takhle, no to by bylo zajímavé, to porovnat v tom Finsku samozřejmě ten, ten systém dotací a městských divadel je výrazně víc jako dotovaný, co si pamatuju, ale to už je poměrně dávno. Nicméně třeba pro mě už určitá kulturní bariéra tam byla poměrně výrazná, takže pro ten způsob té autorské tvorby to třeba naráželo až moc. Ve Slovinsku nebo v Polsku jsem se cítil výrazně blíž tomu a, a ve Slovinsku to bylo Loutkový divadlo v Lublani, který bylo taky mělo jako perfektní vedení, a tak přišlo mi, že to tam funguje. V Polsku to zrovna bylo v době poměrně dramatický, kdy PIS přebírala vládu a odvolávala divadelní ředitele a ta divadelní obec tím extrémně žila, ve Vroclavě byly průvody, i když se to nedotklo tolik toho loutkového divadla, kde jsem dělal, tak to bylo hodně zajímavé sledovat, že vlastně skutečně při, nějaký, při počátcích nějakých represí je to, je to, divadlo a divadelníci začnou být velmi aktivní. co se týče ještě zahraničí, zajímalo by mě, jestli tě to láká opět režírovat v zahraničí, když tedy nepočítáme Slovensko, kde už tady pravidelně hostuješ? Láká mě to a zároveň je to nějak pro mě náročné to cestování a to otření od toho všeho, dokud jsem ještě byl teda nějak intenzivně na té škole. Takže je to takový, jsou to pro mě nějaký složitý rozhodovací momenty, ale vlastně jsem to trošku utlumil. Teď se spíš třeba děje překvapivě pro mě, že se dostávám do pozice dramatika a třeba společenstvo vlastníků nebo elity se překládají do jiných jazyků a to je pro mě celý nějak náročný a vlastně tak jako příjem, že tam potom jako se podívám. Uh, ale, ale jako jo, určitě rád, určitě rád, jenom to musím vědět dlouho dopředu a tak se na to nějak připravit. My už jsme tě tady ve vizitce představili jako divadelního režiséra, jako herce, teď už i jako dramatika, jako divadelního pedagoga, ale já bych chtěla ukázat ještě méně známou tvář tvé osobnosti a to je ta vědecká. Čili vrátíme se zpět na Damu, což je škola, kde se setkává teorie s praxí. Já třeba tebe považuji za bytostného praktika, ale klidně mě vyveď z omilu. Jen si ještě pomohu citací významného a dnes již bohužel zesnulého českého teatrologa Karla Makoně který při hodnocení tvé knihy Zmrazit čerstvé ovoce napsal. Cituji. Jiří Havelka se netají jistou nechutí k filozoficko-estetickým spekulacím a dává přednost a hledá inspiraci především v přízemnějších a racionálnějších vědách, než jsou uměnovědy. Odtud pramení jeho zájem o Hawkinga, Einsteina a v neposlední řadě i o Schrödingerovu kočku. Je to tak, ty se skutečně svým obdivem k fyzice netajíš. V čem tedy spatřuješ vztah exaktní vědy, jako je fyzika a umění, jako je divadlo? No, už je to poměrně dávno, ty, ty, tyhle ty explicitní fyzikální inspirace, jako Schrödingerova kočka, to je uh, skoro věk, jo, samozřejmě, uh, byly, jako na základě toho, jo, byly použity při Černý díře nějaké tyhle teorie a, a hlavně při uh, Indiánovi v ohrožení v Hádivadle, ale mně přijde… Já mám jako prostě, ty to je to hrozně složitý, protože zároveň teďka ještě oponu diplomku, která se jmenuje Jistota vědy v nejistotě divadla, nebo vlastně jsem školitel na oponu a Věda, umění, jako tak, jak nám to i říkal profesor Klíma neustále a tak, jak to říkal i Masaryk při založení vlastně republiky, to často zmiňoval, jsou prostě způsoby poznávání světa a určitě mají něco blízkého, když to řeknu velmi všeobecně a vlastně dost banálně. Nicméně pro mě ta inspirace těch exaktních tvrdých věd, jako, jako je fyzika, je jako v něčem neuvěřitelně inspirativní, že jako něco, co se snaží vlastně jako vytlačit tu subjektivnost toho lidského pohledu a dojít k nějakým skutečně jako tvrdým faktům v té přírodě na nás nezávislým, je hrozně zajímavý vtáhnout do divadla, který je závislý jenom na člověku a na lidském subjektivním vnímání. A myslím, že tam někde jako pramení to, že mě to baví, protože to většinou přináší nějaký nový divadelní jazyk, který by mě normálně nenapadl. Ale přečtu si jeden článek v časopisu Vesmír a já si říkám, ty, bude, to by vlastně tohle šlo jako komunikovat divadlem. Hrozně zajímavě a je to opravdu úplně jiná inspirace než, než příběhová, než narativní. A, a tak tam někde to je, ale zároveň je to čistě prostě zájem, který jsem měl nějak vždycky, že jsem se snažil jako rozumět těch, těm věcem a je to velmi jako pozor, jako velmi jako laická povrchní znalost jako těch, těch fenoménů. Ale prostě, když se řekne, Teorie, membrán, a najednou si přečteš nějaký článek od, já nevím, Michio Kaku nebo někdo takový, tak fakt jako ta imaginace v té hlavě se pro mě nějak hrozně jako roz, dobře spustí, jako od, od, od špuntuje. Ty na tyto fenomény a témata narážíš právě i ve své kni knize Zmrazit čerstvé ovoce. A hned na začátku této publikace kladeš mnoho otázek, odpovídáš na ně a v zápětí tyto odpovědi spochybňuješ. Je podle tebe neustále kladení otázek a spochybňování odpovědí, cestou k tvorbě umělecké? No a nejen k tvorbě, podle mě i k nějakému jako žití, prostě k nějakému neustálému dialogu jako sám se sebou. To je vlastně asi jako to kladení otázek je jediný způsob, jak vstoupit vůbec do toho myšlení sám o sobě a jak teda se nějak vyvíjet. No. A to, zpochybňování spochybňování u mě je možná až jako, jako, moc, klidně bych jsou v okamžiky, kdybych to rád ubral, ale není mi to úplně daný pořád nějak, jo, Teď, kdyby jsem si poslouchal ten rozhovor znova, tak bych změnil úplně všechno. Stejně jako bych okamžitě přepsal tu knížku zmrazi čerstvé ovoce, která se ke mně občas dostane. Někde, kde zkouším, že někdo mi ukáže, jak mu pomohl tenhle odstavec nebo něco, co já si ho přečtu a jsem z toho zrozený, protože ta literatura na rozdíl od divadla to kanonizuje. Najednou je to v tom čase úplně jako skamenělý a, a už to právě nemá v sobě ten vývoj. Takže uh, jo, jo, já myslím, že to, to se netýká jenom tvorby, že prostě, když si člověk přestane klást otázky, tak uh, tak přestane nějak tak žít. Jedna z těch otázek, a ta je pro mě důležitá, já jsem si ji třeba nikdy v životě nepoložila, zněla. Co by se stalo, kdyby nebylo divadlo? Máš už dnes na tuto otázku odpověď? A to já myslím, první věta té a je tam, že vlastně nic, ono by se nezměnilo nic navenek vlastně všechno by fungovalo, člověk by zůstal, určitě by bylo co jíst a tak. To je pro mě hodně zajímavý teďka v kontextu tématu, který se máme věnovat trochu vlastně revoluci v 89. ale na Slovensku a to v rámci divadelníků a tehdy herců se nedel z nichž tam někteří prostě samozřejmě se přestalo hrát v divadlech jako u nás a bylo zajímavé, kolik neuvěřitelně naštvaných dopisů jim přišlo a jestli to správně zacituji, je tam my bez herců můžeme žít, bez chleba však nelze žít. A přesně tohle by se stalo, kdyby jako skončilo divadlo. No, tak ten chleba se bude jíst dál a všechny ty materiální potřeby budou uspokojeny, ale člověk a jeho existence se myslím opravdu zúží na uh, jako homo spotřebitel. Co ty Jiří jako divadelní divák? Podle čeho si vybíráš, na co do divadla půjdeš a na co nepůjdeš? Uh, hodně musím chodit na studentské věci, nebo chci, tím je to dost daný, že jako chci vidět, co dělají ty lidi třeba po škole. A potom samozřejmě tím, že člověk nějak provázaný vztahama a chce vidět jako práce těch ostatních. A potom jsou věci, o kterých se člověk doslechne a, a jde na ně. No. Máš i třeba nějaké oblíbené scény nebo scény, které pravidelně sleduješ, případně festivaly, které rád navštěvuješ, ať už v České republice nebo v zahraničí, které ti připadají inspirativní, pokud tedy vnímáš i sledování divadla jako inspirativní, inspirační činnost? Určitě jo, určitě jo. Nemám úplně divadlo, do kterého bych chodil na všechny premiéry a vznikají nové věci, vždycky vznikne něco nového, tak samozřejmě nějak chci zjistit jako ten kontext, kdy vzniklo studio hrdinu, teďka komedie je nově nějak nakopnutá jinak, jako jsou tyhle ty nové místa, do toho vznikají ty alternativní prostory, které vlastně fungují jako stagiony spíš, takže jako pořád je tady taky Archa, že jo? ale, ale Alta a Meat Factory. Je to jako poměrně hodně v té Praze, myslím si, že na, na jako počet obyvatel jsme možná opravdu nejdivadelnější město Evropy a asi takové nějaký statistiky budou existovat. A, ale pro mě už dneska je jasně jet na floru a vidět ty věci tak jako u sebe je za, za, za čtyři dny jako ideální no? Já tebe dlouhodobě vnímám jako opravdu představitele divadelního světa proto jsem byla Zajímavě překvapená, když jsem zjistila, že si natočil svůj první celovečerní film. Nicméně tebe znám i jako herce z filmu, ale máš už na svém kontě první celovečerní film a to společenství vlastníků, což byla původně inscenace divadelní, teď už tedy i film, který půjde brzy do kin v letošním roce. Nejsi první divadelní režisér, který se pustil do filmového řemesla. Mě by zajímalo, jestli něco z toho divadelního lze přenést i do filmové praxe. Určitě jo, ono to je, už nemáme moc času, ale to, to je jako nadíl. ono vlastně tady jako to potkávání s tím filmem se dělo mockrát u těch autorských věcí, ty věci, které vznikaly jako hodně autorsky, bez jakýhokoliv textu, tak vlastně se většinou vyvinuly v nějaký tvar, který třeba pro filmový producenty nebo režiséry byl zajímavý a, a často jsme se scházeli nad nějakýma úpravama těch potom sepsaných divadelních scénářů tohle je skoro vypočený případ, kdy si uh, Marek Jeníček ze Sinemartu vybral tenhle ten námět, ještě než jsme ho měli jako udělaný z Vostopětkou jako inscenaci. Ta během toho vznikla, protože ta realizace byla samozřejmě eh, rychlejší. A eh, ano, jako myslím si, že průprava ta divadelní v té v, tý, v tý flexibilitě, v té komunikaci s hercema tak je určitě dobrá. Nicméně tohle bylo hodně kratičky natáčení, bylo fakt jako málo dnů a vlastně eh, není to úplně eh, No, no jako budu rád, když na to přijete do kina, ne, ale je to samozřejmě tohleto jako je příběh z jedné místnosti, kde sedí uh, 12 hodně dobrých herců, tak uh, takovejhle styl jako to je, čili nebyl úplně možnost v tom počtu dní ani v tom už v tom scénářovém základu si vyzkoušet nějaké věci, které třeba se někdy ještě podaří vyzkoušet, které jsou opravdu víc jako filmový jazyk a filmový vyprávění. Režisér, herec. Pedagog Jiří Havelka byl hostem vizitky Českého rozhlasu Vltava Jiří. Já ti děkuji za tvou účast. Přeji mnoho inspirace a hodně zdaru s dalšími projekty. Děkuji za pozvání.